co jste tam dělali? Co? Co tam bylo? Tak pojďte. Clementino. Pojďme. Pojďte ke mně. Pojďte od toho. Dino, jdeme. Tak to je. Pojďme.
那边。Ke mně. Tak jedna. Sedni. Agnes, sedni. Agneso. Tak je hodná, ano. Clementino. Taky. Sedni. Tak je hodná Agneska, ano. Pacinku, no. Neskákej. Hodný, no. Thank you.